Tak dobrý den dneska na kanále YouTube, na kanále Robert a Petr Šachy. Já jsem Petr Koutný a mám pro vás snad zajímavý šachový trénink. Bude to na taktiku a bude to hodně o vůli. Bude to o vůli ty varianty nevzdát, i když vám tam budu házet klacky pod nohy a budu se vás snažit přesvědčit, že ty vaše varianty nefungují. Pojďme se na to podívat, jak to mám vymyšleno. Natahuje bílý a co si myslíte, že bude tady bílý hrát? Když tak si to video zastavujte nebo si ty pozice postavte na šachovnici. Tak doufám, že máte a že vás napadla tak věž bere E6. Protože když si představím tu variantu, že vezmu věž bere E6, černý vezme F bere E6, dáma bere E6 šach, někam uhne král, vezmu si dalšího pěšce a v otevřené pozici tohleto vypadá jako překrásná varianta. Nějaký šach, vezmu si pěšce, dám sem střelce a myslím si, že tahle pozice je skoro vyhraná, nebo téměř vyhraná za bílýho. Ale pozor, není to tak lehký, protože jaký tah by vás napadl, kdybyste byli černými a kdyby vám soupeř vzal věž bere E6? Je dobré vidět ty nejlepší obranné tahy vašeho soupeře a teďka by vás měl napadnout tah dáma na C8. Dáma na C8 je krásný tah, protože najednou se všechno mění a není to tak, jak to na první pohled vypadalo. Proč? Protože po dáma na C8, když vezmu věž bere E7, tak jsem přišel o dámu. Když vezmu věž bere G6, tak doberu věžku, dáma je pochráněna a když někam uhnu, vezmu dámu. Když neuhnu, vezmu věžku. To znamená, že to nefunguje. Tak se pokusme najít něco lepšího. A nebo dokažte, že ta varianta funguje. Ještě jednou, natahuje bílý a co tady bude bílý hrát? A bílý vyhraje tahem vyhbere E6, dáma C8 a teďka doufám, že někdo z vás viděl tah střelec na D7. Takový krásný mezitah, který to vyhrává. Proč? Když ta dáma vezme dáma na D7, právě teď je tam věž G6, šach od věžky a doberu dámu. No a když samozřejmě ustoupím někam jako na dáma třeba D8, nemám problém uhnout třeba na A6 a mám figuru víc. Tak. Taková první varianta vás měla trošičku rozehřát. Jenom ukážu stejnou variantu, ale ten bílý král bude stát na G2 a už to nevychází, protože po věž bere E6 je tam dáma na D5. Takže je důležité se dívat vlastně na ty rozdíly. A v jedné variantě to vychází, když je král na H2 a ve druhé to nevychází. Ale to nebyla otázka na vás, to byla jen ukázka, jak je lehké často si postavit špatně diagram. Tady natahuje černý a má věžku méně. Co bude tady černý hrát? Dokážete spočítat variantu až do konce a řeknete mně anebo sobě, jak na konci té varianty černý stojí? Tak, doufám, že jste si to spočítali a každému, kdo řekl, že černý stojí na prohru, tomu řeknu, že nemá pravdu. Každému, který řekne, že černý dá věčný šach, tak tomu poblahopřeju a řeknu, že taky nemá pravdu, protože černý je tady vyhraný. Tak, pojďme se podívat na variantu. Co vás asi mohlo napadnout, je tah věž na G8. Bílý půjde král H6, šach na H2 a bílý představí věžku. Nemáte už toho moc a nejste daleko od toho, abyste se vzdali, protože máte věžku méně. Funguje ta varianta, anebo ta varianta nefunguje? Ještě jednou. Vyhodím veškeré šipky a natahuje černý. A já se vás ptám, co tady budete hrát, a nebo jestli moje varianta funguje, anebo nefunguje. No a ona funguje, protože ještě jednou, věž G8, samozřejmě, kdybych šel na H4, tak je tam hnedka mat, tak musím na H6. Přijde dáma H2 a věž H5. Co teďka ten černý může dělat? Protože když neudělá nic, tak je tady jeden mat, je tady samozřejmě nějaké hrozby a všechno vypadá fajn. Přitom ten černý je vyhraný. Zahraje tah dáma na D2. Samozřejmě šach. Když to vezmete dámou, tak je tam mat.
No a když to nevezmete a dáte třeba věž po 4, tak já vezmu dámu a na konci ten černý vyhraje. Je důležité ty varianty nevzdávat. Ne každá varianta na první pohled vyjde, ale silný hráč si řekne, v této pozici si řekne, tady něco je. A nevzdá to, dokud to dokonce nedopočítá. Neřekne si, to nefunguje. Prostě vydá ze sebe to nejlepší a bude počítat a bude se snažit dokázat, že opravdu tady něco je. Jde o instinktu, jde o tom, že jste hráči a jde o tom, že tušíte, že tady něco je. Já vím, že tady to je jednodušší v tom, že víte, že tady opravdu něco je, protože to je důvod, proč jsou tady ty diagramy ve videu. Ale ve vašich partiích to nejde. Nejde prostě poznat, že ta varianta vychází. Ale i přesto toto video, tento trénink vás má naučit to nevzdávat. Prostě znova a znova a znova do té varianty šlapat, makat a přemýšlet, abyste ji vyřešili. A máte další příležitost zrovna tady. Na tahu je bílý a já se zeptám, jestli může vzít tohoto střelce, když víte, že po vzetí toho střelce přijde věž na D8 a dáma na D7 nemá v této pozici žádný tah, kde by zachránila svůj život. To znamená, je dobrý tah dáma bere D7 a nebo není. A já vám řeknu, že tento tah je vyhrávající, protože funguje, jenom to nesmíte vzdát. Pojďme se na to podívat, doufám, že to máte jako já. Dáma bere D7, věž D8. Kdybyste šli jezdec A4, tak se jenom vrátí figurka a není to úplně jasné, že to ten bílý vyhraje. Nebavím se o tom, kdo je lepší a kdo je horší, ale toto není správné řešení. Správné řešení je tady C5. Prostě takový tah se dá taky přehlídnout a pak všechno funguje. Když budete dáma C5, dáma B7 a ta dáma určitě se zachrání a nezapomeňte, máte figurku víc a když bude dáma na B4, dáma na C7 a taky se zachrání. Jde to o to, aby váš instinkt řekl, že tady to bude vycházet a nevzdat to a prostě znova a znova a znova. Ten tah jde najít, jde o to, to nevzdávat. Vlastně, k čemu je takový trénink? Takový trénink je o tom, abyste vydali ze sebe maximum. Je potřeba ve vašich partiích hrát na maximum, na plný výkon. Před partií, po partii, legrácky, srandičky, pohodička, ale v partii jste to vy a jde o to, jestli ukážete, co všechno máte natrénováno. Natahuje černý. A otázka zní, jestli může nebo nemůže vzít věžku na E2. Samozřejmě otázka je, proč by nemohl. No, je tady nepříjemnost, že po tahu dáma bere E2, je tady dáma bere F6. No a samozřejmě, když to vezmete, věž G3 a mat. Takže tady je taková nepříjemnost, proč by se ta věžka neměla vzít. Na druhé straně instinkt říká, něco by tam mohlo být. A instinkt má většinou pravdu. Dáma bere E2, dáma F6 a černý vyhraje. Buď tahem dáma D1 a dáma G4, anebo hnedka dáma G4. Proč? Protože máte víc materiálů. Kdyby teďka jste zahráli věž G3, tak dáma G3 samozřejmě, nic se neděje, beru a pak to počítám, a nebo veme dámu, já vezmu dámu a na konci ten černý má velké šance vyhrát tu pozici. Já vím, že dáma G4 je takový zákeřný tah, ale jde o to, že spoustu hráčů v této pozici přestane počítat a řekne, to nevychází. Je to škoda. Je důležité počítat o tah dál než váš soupeř, protože bílý si myslel, že to nevychází a viděl dáma F6 a věž G3 nebo dáma F6, GF6, věž G3, SF6 mat. A vzdál to. Dál to nepočítal. Je potřeba opravdu tu variantu dopočítávat do konce. Dobrý hráč nepočítá na polovinu varianty, ale na celou variantu. A pojďme na poslední diagram, který mám pro vás připravený, natahuje bílý a co si myslíte, že bude tady bílý hrát? Doufám, že vás napadl tah věž bere C6, střelec bere C6, dáma C4 a král B7. No jo, ale co dál? V této variantě obětujete kvalitu
ale musíte vidět, co dál. Protože jestli za to nic nemáte, tak je to málo. A já doufám, že jste to nevzdali a že jste šli dál a vzali jste vyžbere C6, dáma C4 a teďka nejlepší je jít na A7, ale dejme tomu, že tam nechce nikdo jít a půjdete na B7 a teďka bílý vyhraje. Kdo to nemá, si to ještě může dopočítat a moje otázka zní, jak tato pozice dopadne. Dopadne dobře pro bílýho, protože tady je mat. A jednou šach. Ten černý zpátky nemůže, tady nemůže, takže musí jenom sem. Po tomto šachu ten černý nemůže sem, takže může jenom sem. A po tomto tahu tady dostane mat. Protože tady nemůže, dejme tomu, že toto je nakřivo, nemůže tady a tady a tady nemůže. A tady nemůže, takže mat na C3 je vynucený. Dáma G4 nic nezmění a je tam C3 mat. Tenhle ten trénink byl tak vymyšlen, abyste věděli, že je potřeba nevzdávat varianty a jít o každý tah dál. Když vám nevychází varianta, tak to nevzdejte. Zkuste dát do toho ještě nějakou energii, protože čím víc dáte do tréninku, tím se vám to víc vrátí ve vašich partiích a posouváte sami sebe dál a dál. Doufám, že se vám tohleto video líbilo a že vás trošičku motivovalo ty varianty dopočítávat dál než váš soupeř. Doufám, že teda se vám to video líbilo. Děkuji za pozornost, děkuji za každý like, odběr, komentář a potkáme se zase někdy příště na kanále Robert a Petr Šachy. Mějte se famozně a někdy čau.